Mikuláši, gratuluji k vítězství v důležitém zápase s týmem Prague Reds. Jaké je vaše hodnocení utkání? To za mě nejtěžší zápas, co jsme hráli. Ještě jsme měli těžký v Černošicích, kde jsme prohráli, tam jsme nebyli v ideální sestavě, ale dneska jsme byli skoro v plné sestavě. Chyběli nám 2 kluci a jde vidět, že oni to vyhrávají, mají tam několik reprezentantů, takže za mě tohle byla taková jako ukázková nějaká hra, co by se pak mohla projevit i v play-off, jak bychom mohli hrát, a byl to super zápas. Já myslím, že i lidi si to museli užít, takže za mě spokojenost. Byl to souboj o první místo, uvědomili jste si nějak tu důležitost toho utkání? Tak my jsme to samozřejmě, že to každý vidí, tu tabulku, my jsme toho moc letos neprohráli, hráli jsme docela dobře celou sezónu a tohle je pro nás taková třešnička, že se nám to tady vrátilo, byl to vyrovnaný zápas. Pražáci nám tam mohli dát 2 góly do prázdna, na konci my jsme měli šance, takže vyrovnaný hrozně zápas, možná jsme měli trošku víc štěstí, tak jsme vyhráli a já jsem za to hrozně rád, protože když teďka ještě odpoledne porazíme Rollerstorm z Prahy, tak budeme první, což nám hrozně pomůže v play-off. Dostaneme se nějaký prezidentský pohár, se letos uděluje poprvé nominaci na Ligu mistrů a je to super, pro nás je to obrovský úspěch, jestli to potvrdíme odpoledne. Poslední otázka, vy jste se postaral o ten rozhodující vítězný gól v Přerova v zápase, zkuste se za ním zpětně ohlédnout, byla to přesilovková situace, vyplynula z nějaké předchozí domluvy nebo čistě náhoda? My jsme tu přesilovku se hráli hrozně, oni nám jeli 2krát, ne sami, ale jeli prostě 1 na 1, což už se moc nemělo stávat v naší přesilovce. A díky tomu to vyplynulo tak, že oni útočili, tak se hrozně roztáhli po ploše, my jsme si za červenou dali dlouhou nahrávku, debilé, my jsme si dali za červenou dlouhou nahrávku. A pak jsme byli jak kdyby 2 na 1, já jsem čekal, že mi to Hany dá hned. Položil toho beka, backendem mi to nahrál skoro do prázdné brány, takže já jsem potřeboval zvednout puk a jsem rád, že a i kdyby to dali do kolínej, tak je to jedno, a jsem rád, že jsme prostě vyhráli. Martine, jak zhodnotit utkání na půdě Nightbirds Přerov? No tak zhodnotit, tak těšili jsme se tady na to utkání, protože patříme mezi 2 manšafty, který se řadí mezi top týmy v téhle lize, takže jsme se určitě těšili a bylo to podle očekávání, bylo to nahoru dolů, šance byly na obou stranách. Samozřejmě ukázalo se, kdo by měl dneska trošku chladnější hlavu a dal o ten gól navíc, takže pak už jsme zkoušeli ještě dotáhnout v závěru, ale to už nevyšlo. Takže myslíte, že ten zápas rozhodla hlava? No tak určitě, protože v těchto zápasech, kdy ten tým umí hrát, není to tak, že jsme o třídu vejš nebo jsme na té stejné úrovni, tak určitě ta hlava rozhoduje, protože všichni ty hráči jsou šikovní, jak u nás, tak v Přerově, takže už pak záleží, kdo je klidnější trošku. Samozřejmě jsou to zkušení hráči v obou 2 týmech, takže občas dá se říct, jak se vyspí, no, takže rozhoduje trošku ta hlava, kdo se líp připraví v té hlavě a má klidnější ruce a hlavu v tom zakončení nebo v té přihrávce. Byl to hodně důležitý zápas, berete podle jeho výsledku nějakým způsobem tu základní část jako úspěšnou nebo respektive jako neúspěšnou kvůli tomu, že jste tady tento důležitý souboj o první místo prohráli, nebo prostě je to jenom jeden zápas a nebudete z něho dělat vědu kvůli celé základní části? No tak jako sezona nebyla vůbec špatná, samozřejmě takovýhle zápas nám akorát může pomoct, jo, nebudeme si z toho dělat hlavu, protože to bychom se akorát před playoff nepřipravili moc dobře, takže určitě se budeme snažit z toho vzít akorát po naučení. Byl to dobrý zápas, můžeme si z toho odníst akorát to dobrý.